Znáte to, jak psí sádlo ve skutečnosti není ze psů a kočičí jazyčky vlastně vůbec nejsou z koček? Tak v Japonsku je to s některými jídly hodně podobné. Jejich název vůbec nevypovídá o tom, z čeho dané jídlo je, a někdy vyloženě i klame o tom, co byste v něm měli čekat. Dneska se na pět takových japonských jídel podíváme. Vítejte u japondělního speciálu. Melon pan je asi nejprofláklejším příkladem japonské dobroty s matoucím názvem. Jeho falešnost je tak notorická, že o ní v Japonsku dokonce existuje písnička pro děti. Ano, melon pan neboli melounová houska se tak nejmenuje podle své příchuti, ale podle svého tvaru. V posledních letech sice v Japonsku začaly vyrábět i melon pany vyloženě s melounovou příchutí, ale jeden takový jsem ochutnávala a spíš bych ho nedoporučila. Za to ten klasický melon pan, ten bych doporučila kdykoliv. Je to sladké pečivo se spoustou specificky křupavého cukru, takže pokud máte rádi sladké, určitě si ho někdy dejte. Jenom v něm nečekejte meloun. Tohle byste asi čekali. Zelený obsah sushi s označením kapa nepochází z japonského vodníka kapy, ale je to prach obyčejná okurka. Není to ale náhoda. Kapa je japonské mýtické stvoření, které je takovým plešatým křížencem mezi naším vodníkem, želvou a rákosníčkem. A jeho oblíbenou pochoutkou je, kromě věci, o které tady dneska nebudeme mluvit, tak jeho další oblíbenou pochoutkou je právě okurka. No a proto okurkové makizushi získalo tenhle poetický název kapazushi. Hodilo by se ještě doplnit, že kromě japonských vodníků kapazushi neobsahuje žádné sportovní ponožky, internetový slang ani řecká písmena. Kitsune je japonsky liška a udon je polévka s tlustými nudlemi. Tak z čeho myslíte, že bude takový kitsune udon? Typujete si? No? Hlavní přísadou v liščím udonu je smažené tofu. Tenké plátky smaženého tofu, neboli aburaage, můžete znát třeba z Inari sushi. A jelikož symbolem bohyně Inari je liška, začíná nám to do sebe zas tak nějak všechno zapadat. No a jaký je tedy důvod toho spojení aburaage a lišek? Opět zcela jednoduchý. Podle Japonců prý smažené tofu liškám prostě chutná. Takže takovým kitsune udonem by určitě nepohrdli. Už druhý zvířecí udon v seznamu, ale tentokrát s trochu jiným odůvodněním. Tanuki je japonský druh jezevce, který je v Japonsku známý z nejrůznějších legend, a u nás je známý spíše pod českým názvem psík mívalovitý. Tanuki udon je ten nejobyčejnější udon, posypaný pouze kousky osmaženého tempurového těstíčka. Nic dalšího. A žádní jezevci. Původně se mu prý kvůli tomu říkalo tanenuki udon, tedy udon bez přísad. A to se nejspíš časem zkomolilo na tanuki udon. Druhé vysvětlení, které jsem našla, spočívalo v tom, že někomu prý to tempurové těstíčko připomíná v polévce tanučí srst. Tak, nevím, posuďte sami. Kromě tanuki udonu je oblíbeným pokrmem i tanuki soba, což je vlastně to samé jídlo, jenom s těmi tenčími soba nudlemi. A v regionu Kansai, tam to mají s těmi názvy i nudlemi zas nějak lehce proházené a do toho se radši vůbec nebudeme pouštět. Jako poslední mám na svém seznamu svou oblíbenou příchuť onigiri. Sea chicken, neboli sea chicken, neboli mořské kuře, no prostě je to tuňák z konzervy s majonézou. Tady je důvodem zvláštního názvu jednoduše známá značka tuňákových konzerv. Konzervy s tuňákem od společnosti Hagoromo se už od 50. let prodávají v Japonsku pod značkou sea chicken, takže se to prostě pro konzervového tuňáka tak nějak vžilo.
Hagoromo ale nebyly s podobným názvem první, protože jedna společnost z Kalifornie svoje tuňákové konzervy marketovala pod názvem Chicken of the Sea už někdy ve 30. letech. Toto video není sponzorované kočičím jazyčky, bohužel. Tak, to bylo top 5 japonských jídel s matoucími názvy různé úrovně. Napadá vás ještě nějaké další japonské jídlo, které má matoucí název? Já vím minimálně ještě o jednom, ale už se mi nevešlo do té kulaté top 5. Tak by mě hrozně zajímalo, jestli vás napadlo to samé, nebo víte ještě o nějakém dalším. Určitě se o své nápady podělte do komentářů. A jestli vás napadne i nějaké matoucí české jídlo, tak mi to napište taky. Jinak jako vždycky, lajkujte, sdílejte, odebírejte kanál a matané!